Dámy a pánové, vítejte u pravděpodobně posledního dílu naší kvantové série. V těch předchozích jsme rozebírali hlavně to, o čem vůbec je, proč je tak fascinující a zároveň tak strašně šílená, a taky jsme se pokusili pochopit její základní principy. No a teď je konečně na čase podívat se na to, jak se kvantová fyzika projevuje v našem každodenním světě. Jako první se podíváme na princip, který stojí za velkou částí dalších fenoménů, které už za chvilinku prozkoumáme. Řeč je o takzvaném Heisenbergově principu neurčitosti. Podle něj se v podstatě všechny fyzikální veličiny, které o nějaké částici můžeme zjistit, jako rychlost, poloha, energie a tak dále, dají rozdělit do dvou skupin. Pokud se ale pokusíme s nějakou přesností změřit veličinu z jedné skupiny, o to méně přesně pak můžeme změřit veličinu z té druhé. Prakticky to funguje třeba tak, že čím přesněji změříme hybnost nebo rychlost nějaké částice, o to méně přesně si pak můžeme být jistí jeho polohou. A to není jenom o tom, že bychom měli nějak nepřesné měřící nástroje. Heisenbergův princip neurčitosti mluví přímo o fyzických vlastnostech částic. Tu polohu změříme méně přesně prostě proto, že ji ta částice ani sama přesněji určenou nemá. To se dá vysvětlit zhruba tak, že při každém měření přece musíme s částicí nějakým způsobem interagovat, takže když třeba budeme chtít změřit její polohu, budeme na ní muset střílet nějaké paprsky světla. Tím do ní ale pokaždé trošku strčíme a tím zase změníme její rychlost. Když to budeme chtít mít přesněji, budeme muset vystřelit silnější a soustředěnější paprsek přímo do částice, čímž ji můžeme ještě víc urychlit. Jenom pro představu, kdybyste znali polohu elektronu s přesností na 1 miliardtinu metru, nejistota v jeho rychlosti by se pohybovala v rozpětí asi 150 000 km/h. S Heisenbergovým principem neurčitosti přímo souvisí jev zvaný kvantové tunelování. Vzpomínáte, jak jsme si v minulém díle ukazovali, že i když může být někde pravděpodobnost výskytu nějaké částice hodně nízká, nikdy nemůže být tak úplně nulová, takže je vždycky aspoň nějaká maličkatá šance, že ta částice je vlastně úplně kdekoliv ve vesmíru. Představte si, že máte elektron, před ním fakt hodně vysokou zeď a chcete ho dostat na druhou stranu. Ve standardním pojetí fyziky by ji asi těžko přeskočil, ale podle kvantové fyziky je tady pořád ta maličkatá nenulová šance, že se ten elektron prostě objeví na druhé straně. A tohle není jen další zvrácená teorie, protože kvantové tunelování se děje poměrně běžně. Právě díky němu může svítit třeba naše slunce. Jak jsme zmiňovali třeba v našem videu o životě hvězdy, uvnitř slunce se můžou slučovat atomy vodíku a vyzařovat tak světlo a teplo kvůli tomu, že je ve slunci tak velký tlak a teplota. Ovšem, to není tak úplně pravda. Teplota ve slunci totiž pořád není dost velká na to, aby bylo takové slučování fyzikálně možné. Skutečný důvod, proč se k sobě dokážou ty atomy vodíku dostat tak blízko, je kvantové tunelování. Přestože šance, že k tomuhle dojde, je asi 1:1028, děje se to dost často na to, aby slunce mohlo svítit a hřát. A to jednoduše proto, že se naše slunce skládá z opravdu obrovského množství takových atomů. No a co by to bylo za sérii o kvantové fyzice, kdybychom tu nezmínili tu slavnou Schrödingerovu kočku? Původně jsme ji ani do videí zařazovat neplánovali, protože to není experiment, který by byl přímo potřeba k pochopení kvantové fyziky. Nicméně psali jste si o ní v komentářích a my se na ní zároveň pokusíme ukázat i jednu z alternativních interpretací kvantové teorie. Takže o co jde? Schrödingerova kočka byl myšlenkový experiment Erwina Schrödingera, na kterého jsme taky narazili v minulém videu, který měl poukazovat na některé nedostatky kvantové teorie. Představme si uzavřenou krabici a v ní kočku. Tuhle kočku ale nemáme moc rádi a taky tam přidáme ještě ampuly s jedem. Navíc to zařídíme tak, aby během doby našeho pozorování byla 50% šance, že se ampule otevře a kočka experiment nepřežije. Tenhle prvek náhody zajistíme tím, že bude záviset třeba na rozpadu nějakého atomu, což je opravdu náhodný jev řízený zákony kvantové fyziky. Samotný experiment je tedy velice jednoduchý. Zavřeme krabici s kočkou a spustíme náhodný mechanismus s jedem. Otázka je, co se bude dít s kočkou, než krabici otevřeme. Schrödinger se pokusil na kočku aplikovat své poznatky z kvantové teorie. Podle něj na ní tedy můžeme nahlížet stejně jako třeba na elektron, který je vlastně v jednu chvíli na několika místech najednou, dokud se na něj pozorně nepodíváme a on se neustálí na jednom místě. Pro Schrödingerovu kočku by to tedy znamenalo, že je také ve všech možných stavech najednou, až dokud nenakoukneme do krabice. Kočka je tedy zároveň živá a zároveň mrtvá. Teprve po otevření krabice bude muset kočka skončit v jednom konkrétním stavu a my zjistíme, jestli to přežila. Vychází z toho tedy nepříjemné filozofické dilema. Co to znamená, že je kočka zároveň živá a mrtvá? No, jak už jsme ukázali taky v tom minulém videu, ono to dilema ani nejspíš není potřeba moc řešit. Když totiž aplikujeme zmiňovaný princip dekoherence, zjistíme samozřejmě, že pro kočky neplatí stejná pravidla jako pro elektrony, a tedy že kočka ani nemůže být v superpozici dvou stavů. Nicméně se nabízí ještě jeden alternativní princip dekoherenci, který je neméně zajímavý, elegantní a dost možná i funkční. Je založen na tom, že nikdy nedojde k ničemu takovému, jako je kolaps vlnové funkce. Místo toho, aby si elektron při pozorování vybral jedno místo, se zrealizují všechny tyhle možné stavy. Jak? Zkrátka pro každou možnost existuje nějaký vlastní paralelní vesmír. Takže když otevřete krabici se Schrödingerovou kočkou, nenastane jenom jedna ze dvou možností. Vy akorát zjistíte, ve kterém z těch vesmírů se vlastně nacházíte. Takže existuje úplně stejně validní paralelní vesmír, ve kterém vaše jiné já taky právě otevřelo krabici, jenom tam na místo živé kočky našlo kočku neživou. To se vám dost možná zdá ještě víc přitažené za vlasy než zbytek kvantové fyziky, nicméně to poměrně elegantně řeší celou řadu problémů. Otázkou zůstává, jestli se nám vůbec někdy podaří experimentálně prověřit, která z těch interpretací je ta správná. A na závěr se podíváme na kvantovou provázanost, která na první pohled naprosto boří speciální teorii relativity. Ukážeme si to na příkladě našich známých elektronů. Každý elektron má vlastnost zvanou spin. Ten si pro účely naší ukázky můžete klidně představit jako nějakou rotaci kolem osy, která může být buď po, nebo proti směru hodinových ručiček. No a my můžeme, a to poměrně snadno, vytvořit takový pár provázaných elektronů, které musí mít vždy opačný spin. Jenomže my přece víme, že až do té doby, než se rozhodneme zjistit spin některého z elektronů, má v podstatě spiny oba dva. A teprve při pozorování se jeden z nich náhodně vybere. Když takhle třeba zjistíme, že spin prvního elektronu je po směru hodinových ručiček, ten druhý už musí být nutně proti směru. Takže ten kolaps vlnové funkce a odhalení spinu prvního elektronu automaticky způsobil i kolaps vlnové funkce druhého elektronu. Nikdo pořádně neví, jak si tuhle informaci provázané elektrony navzájem předají. Jisté ale je, že to zvládají neskutečně rychle. Tedy tak rychle, že by to ani nemělo být fyzikálně možné. Jak víme z několika našich předešlých videí, maximální rychlostní limit pro cokoliv ve vesmíru je rychlost světla. Jenže tohle vzájemné ovlivňování spinu u provázaných částic probíhá mnohem rychleji, prakticky okamžitě. Rozbíjí to tedy opravdu Einsteinovu teorii relativity? No, ne tak docela. Totiž rychlost světla je zároveň i maximální rychlost, jakou lze přenášet nějakou informaci. Takže otázka je, mohli bychom pomocí takhle provázaných elektronů komunikovat, předávat si informace rychleji než rychlostí světla? Potom by byla speciální relativita skutečně porušena. Odpověď je bohužel, nebo možná bohudík, ne. Abychom totiž mohli pomocí spinu elektronů komunikovat, museli bychom být schopni ovlivnit, co za zprávu vůbec posíláme. Jenže spin prvního elektronu je určen zcela náhodně, takže by sice náš komunikační kolega dostal zprávu o tom, jaký spin má náš elektron, ale taková zpráva by byla naprosto náhodná a bez významu. Takže alespoň pro tentokrát Einsteinova teorie relativity obstála, nic není v rozporu. Pořád tu ale zůstává ta otázka, jak se vůbec tahle náhodná zpráva přenáší. Jak vůbec může stav jednoho elektronu ovlivňovat stav druhého elektronu, který je třeba na druhém konci vesmíru? To je jedna z dalších otázek, na kterou nikdo pořádně nezná odpověď. Nicméně nám všechny tyhle zmiňované informace tak nějak naznačují, že na provázané částice se nemůžeme dívat jako na dvě entity se dvěma vlnovými funkcemi, ale spíš jako na jednu entitu, jejíž volnová funkce skolabuje přiměření v jednu chvíli. Tak a je to. Tady bychom tuhle sérii o kvantové fyzice prozatím ukončili. Pokud vás podobná témata zajímají a chtěli byste víc takových videí, nezapomeňte nám to napsat do komentářů. Sledujte nás na Instači a zatím čau čau.